Jirka Venclová opět zdraví z Berlína. My se nacházíme na stánku Alcatelu a společně s námi je tady nová řada tabletů, kterou si nyní ukážeme. Takto již oba dva tablety vypadají. Jmenují se POP 4, nyní máme 10-palcovou verzi a tady máme i menší 7-palcovou verzi. Začneme tou větší verzí, my si ji teďka rozsvítíme, pokud najdeme ty boční tačítka, to je tady v horním rohu. Uvnitř se nachází Android 6.0, koukáme se na 10,1-palcový displej s Full HD rozlišením, takže ta jemnost by měla být relativně dostačující, ale jsme ve střední třídě, takže nečekejte žádný veliký komfort. Ostatně o tom hovoří i cena, která měla být nějakých 200-250 euro, zatím to není přesně stanoveno, tedy pohybujeme se v cenovém rozmezí někde 6-7 tisíc korun, takže s tímto je potřeba k tabletu také přistupovat. Já jsem tady naschvál otočil tyto zadní záda, protože zde si můžete všimnout, že máme nejenom slot na micro SD kartu, ale také na SIM kartu. A podporu zde máme LTE pásem, a to všech v Česku využívaných. Takže s tímto tabletem se bez problému připojíte kdekoliv v Čechách, a to si myslím, že najednou je celkem zajímavé. Co se týká jinak těch ostatních parametrů, tak to je klasická střední třída. Máme zde 2 GB RAM paměti, celá průměrný procesor, 2-megapixelový přední fotoaparát, ten zadní má následně 5 megapixelů. Pojďme se ovšem píš podívat i na ten menší tablet. My si nejdřív porovnáme takhle v tloušťce a můžete si všimnout, že oba dva ty tablety jsou velice úzké, protože se dostaly tloušťkou pod 8 mm, což je opravdu skvělá hodnota. My nyní odložíme ten větší a podíváme se už na ten menší, který na 7 palcích nabídne HD rozlišení. V obou případech zde máme Android 6 Marshmallow a výbavově hardwarem jsou ty tablety velice podobné. Pouze v tomto případě zde máme kvalitnější fotoaparát, ten má 8 megapixelů a má zde i přisvětlení, které se může hodit. Ostatně dává to i smysl, protože tento tablet už uchopíte i jednou rukou, je více přenosný a focení s tím určitě dává smysl. Kde se ale odehrály určité kompromisy, tak v této menší verzi bohužel nemáme plnou podporu LTE, což nás v Čechách zamrzí. Nemáme zde frekvenci 2100 a pomalu mizící 900. Takže sice zde máme podporu LTE, ale už to je s menšími kompromisy. Na zadní straně zde pak máme reproduktor, to jsem zapomněl zmínit, kde se ještě jenom rychle vrátíme. U této větší varianty se mi líbí, že ty reproduktory jsou zde, zřejmě to nebude úplně dobře vidět, protože je černá barva, takhle na boku a jdou přímo k uživateli, takže pokud si tablet vezmete a koukáte, tak ten zvuk jde přímo k vám. Oba dva tablety by měly se dostat na český trh koncem roku, zřejmě listopad, a jak jsem již zmínil, ta cena by měla být 6 až 7 tisíc korun, což na střední třídu, tak jak vidíte, poměrně hezky vypadá. Zde máme i nějaký ten kov, je velice úzká a nabídne LTE, není špatné. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videopohledů.